tak. Poznáte Pátroviča? Poznáte Pátroviča? Koho? Pátroviča. Však to je známa, Vítos dneska byla s náma. Dneska byla na ihrisku s náma. Na rozhodčák. Člověk má stop. Jedni mu Tatranku. Víš co mám rozhodně? Protože žije. Co? Pán rozhodca! Tento! Co? On je Andel. Oj, já ti nikdy tě nebije. Vy pán, vy jste archanděl. A vy mě štípete, co robíte? Ale ano. Čoky, ty iba šušle. Archanděl jste? Uriel? Vytáhněte píšťalku. Archanděl Uriel. Pán Kudlačary, poslouchajte, Vy už vystupujete. Máte se slušně, nebo už se rádi, že doma lidé slova chodí, tak se uklidníte. Je konec zápasu, prohráli jsme 2-1. Bohužel jste vyhráli. Jaké bohužel? Ale mě to těší. Bože, vy se počúvate, pán rozhodca. Nechte mě! Tak co se bojíš? Tak ale vy mě takto mačkáte furt. Co se bojíš? Jak cítre on mačka. Vy máte tuším 10 minus? Nebuchle. Co se bojíš? Čak ale vy jste jak oný. Jak se tomu říká? Pizza. Ty chytíte ruky taky polaj, taky polaj. Tak posekáte, jak sekáče. Hoja! A ven! Moje děti, pojďme poja se našel. Máte tam cigánsku. Tady je cigánská. Ty máš sorýka. Tam, lidi se mě urobili, a tam je tristý. Zvlášť? Lůník 9, druhý balek. Pili jste dneska něco už? Ale jste se nepodělili. Co se bojíš? Však vy mě takto furt honého tučete. Jaké? Ne, nemáte furt těma rukama. Počuvaj, jaký zvedal, že jít... Čak, ale já se bojím. To je černější ode mě. Víte, že zboží ode mě, já jsem nervózný. To je černější ode mě, já jsem nervózný. Já jdu černější ode mě, a nedba se toho. Umíte karate? Umíte karate? Ne, judo karate. Judo karate. Víte šplhat po tyči? Ano. A stripter? Berem. No, dalej. Rychle nebo vystupujem. Vy už vystupujete? Pýtajte se. Koľko máte roku cca? Do 100, do 120. Od 200 do 220. No rychle. 1 plus 1. Či má velké nebo má? Ne, Wi-Fi nebo kábel. Áno, Wi-Fi alebo kábel. Wi-Fi alebo kábel. Chcú to prestríkať. Wi-Fi alebo kábel. Ja som nevidel, že tam je. Wi-Fi alebo kábel. Áno. Ale Wi-Fi alebo kábel, čeho? Wi-Fi nebo kábel? Kábel. Drbují alebo drbuješ? Rozhodca nemôže vystúpiť. Musia mu ísť na pomoc Guček. Všetko vypadlo! Co máme? Počkajte, dajte tam ešte 17.